Video, na který si právě klikli, pokračování videa, který vyšlo včera. Takže jestli jsi neviděl tohle video, který tady právě teďka popuje na kartě, tak se na něj okamžitě běž podívat, protože jinak vůbec nevím, co tady dneska děláš. Zdravím tě, vítám tě u dalšího videa, moje jméno je Ogi a dneska se spolu konečně podíváme na gameplay z nového updateu v Clash of Clans. O merči už slyšeli, že jo? Samozřejmě mám na sobě tenhle ten nádherný merch, jsem tady s ním úplně obklopený. Takže pokud bys mě chtěl podpořit a čistou náhodou ještě žádný z těchto kousků nemáš doma, rozhodně se podívej dolů do popisku, anebo opět sem nahoru na kartu. Pojďme se vrhnout do dnešního videa, na který já jsem si připravil. Mám tady 3 A5ky plný zápisků, protože dneska toho je fakt randál a těch novinek je strašně moc. Já jsem v Clash of Clans nebyl, já jsem si o tom pouze četl, protože jsem to chtěl všechno objevit až s váma ve hře. Ale jsem líp připravený než na jakýkoliv té zmatiky, který jsem kdy v životě psal. Já jsem připravený o tomhle updateu přímo referovat. Pojďme se vrhnout přímo do hry. When I met you in the summer, so my heart beat sound. Novej loading screen, bejska klasicky úplně na sračku, protože jsem tady prostě teďka více dní nebyl. Chief, there is someone wanting to talk to you. He seems quite rude. Jasně, ty nejseš naskinovaný Varden, to už jsme zjistili v minulém videu právě. On se vyloženě vysmál klasickým bejskám, že to je jak bejska pro mravence, protože týpek pochází že jo, z těch distriktů a píků a týpek tam prostě lítá tím airshipem obrovským. On je zvyklý na úplně jako jinačí rozměr, to je pochopitelný. Oh, finally hurry along, there is a lot to do and not much time. Chop chop. Ok, let's go, tohle je přesně ta airshipa. Objevila se teda hnedka vedle lodičky, která vás vezme do build base, takže teďka, když kliknu na tuhle stu vzducholeď, na tuhle airshipu, tak by mě měla dostat do toho clan capitalu. Mimochodem, ještě pro jistotu statenu, všechny informace, které tady dneska budu jako vypisovat, číst, samozřejmě co nevokoukám přímo ze hry, tak jsou informace z oficiálních stránek clashofclans.com, takže doufám, že jsem to obsal správně, že tady nebudu mít úplný kraviny. Nezapomeň tak ještě hodit like po tohle video, protože minulý video z Clash of Clans a ještě potom minulý video z Brawl Stars, ano, skutečně vydávám 3 videa denně, přesně jak jsme se bavili, znáte to. Hrajte to se mnou, prosím. Co jsem jenom tímhle všem chtěl říct, je to, že si hrozně moc vážím podpory od vás, čtu si od vás ty krásný komentáře, který mi zanecháváte pod videama a taky mi obrovskou radost dělá každý like, který od vás dostanu. Takže jdeme se na to už konečně vrhnout, klikám na ten airship a jsme přátelé v clan capitalu. Now this is a proper scale for building. Behold, this mountain is your clan's capital. Přesně jak jsem říkal. All great clans build together and battle together, just a hint from a wise old man. Já si to asi nebudu potřebovat úplně vysvětlit, respektive pojďme se na to podívat. Nahoře, na samotném vrcholku, tenhle z těch hor je teda Capital Peak. Počkej, nějaká hudba. Oh, máme nový soundtrack z Clash of Clans. A to si pak vychutnám až po produkci, to jsem zvědavý, jak to zní. Budeme mu říkat třeba Gary. Pojďme se teda na to podívat. Máme tady teda Air Defense. Můžeme contributnout těch 100 Capital Goldů samozřejmě. No a potom tady je teda nějaký ten Capital Army menu. Máme tady ty Super Barbariany, máme tady Super Gianty, je tady Battle Ram. A jsou tady Sneaky Archers. Táhne mě to semka, kde jsou ruiny, samozřejmě. Za ty Capital Goldy spíš než abyste kupovali budovy, protože tady není žádný shop, tak ty budovy opravujete a následně upgradeujete. No a jakmile rebuildneme tuhle tu část těch run, tak dostaneme 20 zdí, dostaneme jednu bomb towerku, jeden multimortar a taky jedny airbomby. Jsem rád, že tady jsou budovy, které už známe, se kterými jsme se už setkali, protože prostě nebudeme muset zase objevovat nějaký úplně brutálně nové techniky toho, jak se to všechno tady hraje. Pojďme se teda rozhlídnout. Já vám chci tak nějak vlastníma slovama vysvětlit, co se tady vlastně děje. Hele kámo, fakt jsi super, Gary, běž si pustit ordinaci a tohle to nech na mě. Celý ten clan capital se teda dělí do jednotlivých distriktů, který si odemykáte postupně pomocí upgradování vaší capital hall ve vašem capital peaku, což je ten distrikt úplně nahoře. Bude se to odemykat v tomhle tom pořadí, jako první se vám odemkne Barbarian Camp, potom se vám odemkne Wizard Wally, potom Balloon Lagoon, potom Builder's Workshop, Dragon Cliffs a posledně Golem Quarry, což je to poslední, který můžete vidět tady teďka dole vlevo. Přesně jak jsem vlastně říkal, já jsem se tady mohl přímo naklikat. Máte teda Builder Hall 6, 5, 4 a úplně poslední Golem Quarry je 7. To se bude odemykat jako poslední. Trošičku mě děsí, když si tady takhle swipeu, jak moc jako to ještě potom táhne dolů, protože to vypadá jako kdyby Supercell počítal s tím, že tam dalších 148 distriktů ještě v průběhu dalších updateů přidá. Když se vrátíme do klasické basky, čistě jenom abych začal nějak rozumně, nějak normálně, to, na co tady právě teďka koukáme, by měla být The Forge.
co musíte vůbec splňovat, abyste se do samotného Clan Capitalu mohli podívat. Je totiž možný, že jsou mezi vámi někteří, kteří se podívali na tohle video, chtěli se podívat do Clan Capitalu a ono vás to prostě jednoduše nepustilo. Jsou tuším dvě podmínky, které musíte splňovat. Jedna z nich je ta, abyste byli v klanu, který je alespoň level 2. A druhá podmínka je ta, abyste vy ve vaší main village, ve vaší klasické vesničce byli alespoň Town Hall level 6. Což buďme upřímní, dneska se season passem se na max Town Hall 6 dostanete reálně za měsíc hraní. Takže to si myslím, že by neměl být problém nikoho z vás. Pokud ale náhodou mezi vámi jsou nějací čerství hráči Clash of Clans, čau, všechny vás zdravím a nasedli jste na tenhle vlak docela pozdě. Tyhle dvě věci, na které právě teda teďka koukáme, vlevo airship, což je ten prostředek dopravní, který vás přepraví do Capital Peaku, a hned vedle je teda budova, která si nechává říkat The Forge. The Forge je teda budova, která umožňuje produkci malého množství Capital Goldu, což jsou tadyhle ty zlato-fialový penízky, což je měna, která se používá v Capital. Jak vidíte, právě jsem tady teda sebral teďka 500, další 500 si můžu vyzvednout za 24 hodin, což by měla být ta jakoby malá odměna, kterou tady dostáváme. Pokud jste hráč, který má vyšší level Town Hall, tak potom se vám odemkne i možnost směňovat klasický resources, což teďka je řeč o klasických goldech a klasických elixírech. Tak budete mít možnost směňovat tyhle ty suroviny za Capital Gold. Vy si odemykáte ty jednotlivý okýnka, tadyhle to. To, co tady právě teďka vidíte, jsou tradeovací okýnka, což znamená, když tady teďka zahájím craft a klidně si to vyzkoušíme, když tady teďka vezmu 6 milionů elixírů, budu si to chtít směnit za ten Capital Gold, tak dostanu 2000 Capital Goldu, což se přiznám, nevím, jestli je úplně hodně, jelikož neznám ještě tu reálnou hodnotu toho Capital Goldu, ale jedno vím jistě, sebereme to jednoho buildra, což znamená, musíte na to mít opravdu toho jednoho buildra ready, musíte ho mít volného. No a potom to bude trvat 3 dny. Když jsem to teďka odkýval, tak se to tady právě teďka bude 3 dny směňovat, tradovat. No a s každým jakoby novým levelem Town Hall, který vy dostanete, tak dostanete další okýnko, kde budete moc tradit. Což znamená, jestli budete při vyšších levelech Town Hall mít nějaký hodně jako zdroje navíc, nebudete vědět, co s nima, budete maxlí, budete mít plný storage, tohle je přesně ta věc, kterou můžete využít a zároveň tím hodně pomůžete klanu, protože ty Clan Capital Goldy pak samozřejmě můžete používat při kontribucích, při upgradech a opravováních budov. Puh, doufám, že to všechno dává smysl. Já koukám, že už točím čtvrt hodiny a to jsme se ještě vůbec nikam nedostali. Takže dnešní video bude trošku delší. Doufám, že to se mnou zvládnete. Clan Capital, ve kterém já jsem, se momentálně týká klanu FOT3CZ, což je random klan, do kterého jsem prostě přišel. Jsou tam fajn kluci, jo. Zdravím vás všechny, pokud někdo kouká. To je ale věc, která vám možná teďka nemusí trošičku dávat smysl, vzhledem k tomu, že jsem vás v minulém videu z Clash of Clans zval do svého klanu CZSK YouTuber, což je klan, který byl fun fact založený 1. ledna roku 2015, což znamená, že už ten klan má 7,5 let. Ten klan už existuje 7,5 let, to je naprosto příšerný. Já jsem fakt starý. Já jsem regulárně starý. Jo, seš starý. Díky, fakt, vůbec nevím, že tady ještě seš, kámo. V moment, kdy vy totiž sledujete tohle video, jsem ještě nemohl, kvůli tomu, že jsem nechtěl vstupovat do hry, nechtěl jsem tady odklikávat celý ten update, tak jsem nemohl sám se svým hlavním účtem přijít do klanu CZSK YouTuber, což znamená, že jsem vás tam všechny pozval, všechny jsem vás tam poslal, ale já sám tam nejsem, což je něco, co jdeme teďka změnit. A jak toho docílíme? Naprosto jednoduše. Já mám totiž ještě druhý účet v Clash of Clans, což je účet, o kterém dost možná víte, myslím si, že už jsem se o něm zmiňoval nejednou. Mám ho tady, je to účet Ogish. Je to účet, který je momentálně na téměř max Town Hall level 9, nehraju tam a teďka jsem tam pár měsíců úmyslně nebyl připojený. A to právě proto, protože jsem s váma chtěl tady na videu zažít tenhle moment. Právě jsem to teda kliknul, načítá se mi to a vítá mě to v Clan Capitalu. No a jak můžete vidět, there is someone wanting to talk, jo, a ne, on mě to zase bude provádět tím Clan Capitlem. Tohle už by actually mohl být Clan Capital našeho klanu CZSK YouTuber, to je docela hustý, ale doufám, že už mě teďka pustí přes ty dialogy. Dobrý, vypadá to, že už mě to teďka pustilo, my už totiž víme, s čím si tady teďka máme co dočinění. Takže tohle je můj účet, jak můžete vidět, CZSK YouTubers žijou, CZSK YouTubers, no dobře, tak jsem dvakrát swipenul, je tam 100 dní stará message. Ale každopádně ptali jste se, jak se dostat do toho klanu, psali jste mi, že ho nemůžete najít, že jste ani podle toho tagu nepoznali, takže ještě jednou, je to CZSK YouTubers, opište si pod tím názvem toho klanu ten tag, protože vás to přesně přímo dostane k nám. Sbírám si tadyhle ty zdroje, odklikám si tohle věc, kterou jsem vám chtěl ukázat, je úplně plná loot karta, která obsahuje ten 6 milionů zdrojů, ale to už zase odbíhám, já úplně odbíhám od updateu, sorry. Já se teda vrátím na svůj hlavní OGI účet v tuhle chvíli. Mějte se fajn, ať neodcházím bez rozloučení, leavuju tenhle ten klan, ve kterém jsem strávil
strávil posledních několik měsíců na v tuhle tu chvíli. Už se jenom podívat do bookmarks, kde bych měl mít svůj klan CZSK YouTubers, přesně tam taky je. Hodím tam request, přijmu si ho instantně z druhého účtu, protože tam teďka asi nebude nikdo aktivní, kdo by mě přijmul. Přijmu se rovnou si na svého krásného Ogiho, hodím klan lídra, což znamená, že jsem si svůj druhý účet remotenul, přepnu se opět na svého Ogiho, na svůj hlavní účet, už je to takhle trošičku zamotaný, no a stal jsem se oficiálně lídrem CZSK YouTuber, což je nádherný klan, do který vás teda ještě jednou všechny formou tohle z toho videa srdečně zvu. Věc, kterou chci teda ještě v Clan Capitalu uvíst na pravou míru, je, jak to tady všechno teda funguje, jenom to chci v rychlosti, v krátkosti zopakovat. Máte tady teda Capital Peak, což je distrikt, který zodpovídá za všechny distrikty spadající pod něj. Capital Hall je budova, která vám umožňuje na základě jejího levelu odemykat další distrikty. To už jsme si řekli. V moment, kdy teda upgradeujete Capital Hall, která vás spustí do jednoho z distriktů, třeba tady jako je teda Barbarian Camp, tak v Barbarian Campu se bude nacházet District Hall, což je Town Hall jednotlivého distriktu. Ta Town Hall, nebo respektive ta District Hall, pod tím si můžete představit něco jako je Builder Hall v Builder Base. Tam totiž na základě levelu tý District Hall budete moct upgradeovat ostatní budovy v celém distriktu. Což znamená, připomenu jenom příklad, pokud byste měli District Hall na levelu 3, tak kanon, který budete mít hned vedle tý District Hall, budete moct upgradeovat taky na level 3. Je to docela jednoduchý systém zabraňující basecam, aby nebyly rašnutý a zároveň to všechno je takový hezky přehledný. Za mě fajn krok. Věc, která mi dělá radost od samotného momentu, co jsem si ji přečetl, je, že napříč celým tím Clan Capitalem, napříč všema distriktama, neexistuje žádný upgrade timer. Samozřejmě v té Forge na to směňování těch resources tam je, ten 3-denní timer, OK, ale co se týče upgradování, opravování budov, všechny záležitosti jsou instantní, takže na nic nemusíte čekat. Věc, na kterou tady teďka vpravo teda klikám, jsou Capital Golds. Způsobů, jak můžete Capital Goldy získat, je víc. První z nich je třeba ten Forge, což si můžeme teda ještě jednou ukázat. Je to budova, která vám umožní si jednou za 24 hodin vyzvednout určitý množství Capital Goldu na základě vaší Town Hall. Dalším způsobem zisku můžou být Capital Raidy, neboli teda Raid Weekends, což budou ty jednotlivé formy útoků. Představte si pod tím něco, jako znáte klasický systém Clan Wars, tak tady si pod tím můžete představit teda, kdy jednotlivý klany v těch Clan Capitalech budou útočit mezi sebou na ty svoje distrikty. No a dalším fajn způsobem, který super přislíbil, jsou Season Challenges, což znamená, nevím, jestli to už bude teďka vidět. V novém updateu teďka dostanete Wizard Statue. Hodně ústý. A přesně jak Supercell slíbil, tak taky udělal a doručil. V rámci nového seasonu můžete získávat Capital Gold i taky v Season Challenges. Tady respektive v tom klasickém season baru, kde si vyzvedáváte odměny, tak tady se bude nacházet taky, jak můžete vidět. Další věc dostupná pro klany, která je úplně úžasná, je takzvaný Reputation System. Reputation System je něco, co bychom měli najít hnedka tadyhle z player profilu, přesně jak říkám, je to teda tady v Clan Capitalu. A jak můžete vidět, tak je tady teda krásně vidět, jak je na tom náš Clan Capital. Jelikož my v CZSK YouTubers jsme teďka na úplném začátku, jsme že jo, byli neaktivní, v čemž doufám, že nám všichni pomůžete, kdo koukáte na tohle video, tak tady můžete vidět ten jednotlivý progres. Což znamená, každý z vás, když bude přispívat do toho Clan Capitalu, tak mu bude naskakovat tadyhle ten bar u toho Clan Houseu. Vaše jména se taky budou v tom jednotlivém reputation listu řadit pod sebe, což znamená, že ti z vás, kdo nejvíc přispějou, budou nejvíc vidět. Bude to fungovat asi na podobném principu jako v Clan Games, jo? Raidy, což budou teda ty útoky, které budou probíhat mezi klanama, budou probíhat o víkendech. Teď tady budu číst trošičku z papírku. Nebudou probíhat real time, což znamená, že to nebude fungovat tak jako v Builder Hall, kdy se utkáte dva lidi mezi sebou. V žádném případě. Raidy budou prostě fungovat na klasickém způsobu multiplayer útoku, kdy vy prostě přijdete, zničíte nějakou část base a přesně jak jsem vysvětloval v minulém videu, to už opakovávat nebudu, tak na základě toho si můžete pak s kámošem přidávat štafetu a každý z vás může zničit určitou část jednotlivého distriktu. Během toho raid víkendu, což bude trvat tuším od pátečního večera do pondělního rána, budete mít 5 útoků. Je tady ještě možnost získat jeden dodatečný útok a to tím způsobem, že ty budeš ten, kdo zasadí ten poslední zásah, tu poslední ránu do nějakého z distriktu a zničíš ho. Jakmile zničíš distrikt pod svým jménem, tak dostaneš jeden bonusový útok, což znamená, že jich za ten víkend budeš moct províst 6. 6 je ale maximální ultimátní strop, i kdyby si zničil všechny distrikty pod svým jménem a byl ten poslední, kdo je prostě do prcátím kladívkem, tak přes 6 útoků to prostě nepůjde, což znamená, bonusový útok je jenom jeden. Pokud ty, co právě koukáš na tohle video, máš Town Hall level 6, čerstvě se teda mohl přihlásit do toho distriktu a jsem tady já, týpek, který momentálně se snaží maxnout Town Hall level 13, tak v Clan Capitalu a mezi těch distriktech v raidech budeme útočit za použití stejných útoků, ne, budeme útočit za použití stejných trupů a stejných levelů, což znamená, je to kompletně fair, nemusíš se vůbec bát, že by tamhle kolega od tebe makroval, že má o jeden level veš super draka. Útočíš teda postupně od těch jednotlivých
jednotlivých distriktů a tvůj poslední cíl, nebo respektive poslední budova, poslední distrikt, do kterého ty míříš, na který ty útočíš, je teda Capital Peak. To je úplně ten hlavní bod celého tohohle systému, že jo. Jedna taková zajímavost, kterou Supercell klimnul, je ta, že není nemožný, aby si jednomu hráči povedlo nezávisle na ostatní, na pomoci ostatních zničit jeden distrikt. Je možný, že se ti podaří sestavit armádu dostatečně silnou na to, aby si zničil jeden z distriktů protivníkova klanu sám za sebe. Bude to ale nejspíš extrémně těžký, bude to asi extrémně jako těžce dosažitelný, ale ta možnost tady actually je, Supercell to nevyvrací. Jak můžete vidět, mám tady hned vpravo dole button, že můžu startnout Trade Weekend, ten je teda zasnutý, protože ještě předpokládám nesplňujeme, jo, nemáme Capital Hall na dvojce, takže to se dneska pojedu trošku no life, jakmile dotočím tohle video a pokusím s tomu klanu co nejvíc pomoct, za pomocí třeba vás, co se připojíte, tak tady pokusíme trošičku nakopnout a doufám, že třeba až vy se připojíte po zhlédnutí tohle videa, takže už tady ten klan Capital bude vzkvétat a bude rozrůstat, bude o něco větší, než ho vidíte teďka na tom videu. Když se tady podíváme do Capital Peaku, já už jsem teďka samozřejmě lídr tohohle klanu, takže společně s kolídrama v mém klanu máme právo upravovat tady v tom layout editoru to, jak basicy vypadají. Tenhle ten Village Edit mod je teda úplně klasický, jako znáte z klasický basicy nebo třeba z Clan War basicy. Můžete se tady prostě vzít bodovou, pohnout si s ní, savenout to, upravit to, bla bla bla. Ne, nezačínáš luxovat teďka, vypni se, vypni se. S tím, že ještě k tomuhle layout editoru, k těm upravám celého tady toho vzhledu, tady těch basic nebo distriktů jednotlivých, dodám, že to funguje úplně stejně jako u Clan Wars v tom smyslu, že si nemůžete během raidu, který bude probíhat, měnit vaší baseku. Zároveň super funkce, na kterou Supercell myslel, když dělali tenhle ten update, je, že tady existují takzvaný district friendly challenge, což znamená, že vy v rámci vašeho klanu můžete vyzkoušet, jak moc je váš district dobře obrněný, jak moc prostě dobře slouží a můžete si na něj vyzkoušet jakousi friendly battle, abyste zkoušeli, jak prostě bude ten jednotlivý distrikt držet a jak dobře bude fungovat v nějaký té defenzivě. Blížíme se už ke konci, ještě bych tady teda chtěl zmínit, teďka když jsme byli v tom Clan Capitalu, tak máme tady dva nové achievementy, které můžete plnit, takže si je pak určitě přečtete, podívejte se, o čem to všechno je. Další věc, trader, frajer, na kterýho jste nejspíš moc nebo téměř vůbec neklikali, dostal konečně update a je z něj teďka opravdu velká alfa. U tradera totiž teďka nově máte dvě kolonky. Kolonku gemy, což znamená, že to jsou určitý nabídky, ve kterých můžete utrácet gemy, a potom raid medals. Ty už jsme si vysvětlili, jak můžete získat, tak ty můžete u tradera. Raid medals jsme si nevysvětlili, my jsme si vysvětlili Capital Gold, my jsme si nevysvětlili raid medals. Raid medals jsou teda tyhle ty symboly, když se podíváme zpátky do Capitalu, tak je to teda hnedka ta druhá surovina tady hned pod tím Capital Goldem. Je to tady ten stříbrný mečík. Tak tomu se říká raid medals. Ty raid medals právě můžete utrácet tady u toho tradera, máte tady nějaký special deal, special offers, věc, kterou si pod tím podle mě můžete krásně představit, k čemu bych to přirovnal, je leak shop, jo. S tím, že se ještě mění celý koncept tohle z toho tradera, nejsou tady denní nabídky, ale jsou tady víkendový nebo respektive týdenní nabídky, weekly deals, což znamená, že ten shop se bude resetovat jednou za týden. Abych to video zakončil hezky, tak tady dodám teda ještě jednu perličku, kterou jste si možná řekli, že jsem nezmínil, myslím na ní, jdu jí zmínit právě teďka. Je tady ještě jedno využití, jak můžete použít ty raid medals, o kterých jsme se tady právě teďka bavili v rámci toho tradera, a to je, když kliknete na tenhle ten clan banner, protože nově máte tlačítko reinforce, kterým si můžete vy sami. Teďka tady nemám žádný jako ty medals, že jo, takže to nemůžu použít, ale bude to prostě a jednoduše fungovat na principu toho, že si teďka můžete sami dávat trupy do clan castlu a nemusíte čekat na někoho z klanu, než vám tam rozdá to, co si přejete. Zároveň, když si tam dáte něco právě přes ty medals, tak dostanete vždycky z pravidla trupy a spely a siege machine, že jo, v tom maximálním možném levelu, který hra povoluje. Fu, já už točím 3/4 hodinky, tohle je teda z dnešního videa a z toho updateu úplně všechno. Rozhodně mi nějaký vaše postřehy, něco, co jsem třeba nezmínil, něco, co by bylo fajn dovysvětlit, nebo případně, pokud jsem řekl něco špatně, koment sekce je tady jenom pro vás, rozhodně se nebojte se vyjádřit, všechno mi vysvětlit, dát vědět, já tady jdu ještě samozřejmě přímo, tady koukám, nový hráči chodí, běhají, tak doufám, že tady pro vás ještě v klanu najdeme místo, určitě běžte a pošlete nám request, budeme moc rádi, když se připojíte a když nám pomůžete celý ten nový update, celý ten Clan Capital vybudovat. Protože společně toho zvládneme nejvíc samozřejmě a co já bych tady dělal teďka sám, že jo. Takže určitě přijďte sem za mnou do klanu, já budu hrozně moc rád, když se připojíte. A stejně tak rád budu, když dáte like pod tohle video, pokud se vám líbilo, můžete mi rozhodně napsat teda něco do komentářů. No a nezapomeňte, prosím, prosím, přihlásit odběr, který jste dost možná v minulosti někdy odhlásili, protože nový OG je zpátky, máme tady videa 3x denně.
Mrk, mrk, hrajte to se mnou, prosím, fakt, však už to znáte, jo? Já vám teda ještě jednou moc děkuju za to, že jste tady byli se mnou, že jste se koukali. Nezapomeňte se podívat na merch, který najdete v popisku, nebo tam na začátku videa byl nahoře na kartě. Ode mě je teda všechno, mějte se krásně, já se poroučím a čau.